Tady jsem. Jo. Čau lidi. Jsme kluci z Tehova, za kamerou je Knedlík a dneska vám chceme ukázat hřiště tady, hřiště ubytovek. Protože tamhle jsou bytovky takový menší. Je to tady na kraji Tehova. Úplně jakoby na kraji, tamhle už jsou nějaký lesy. No. Jakoby ne na kraji Tehova, jakože prostě na kraji té obytní části Tehova. Všechno patří toho. No nic, dneska vám ukážeme tady to hřiště, který je docela dobrý. A ještě musíme vám ukázat tu ulici, na který to je. Ano, ano, ano. Je to ulice dlouhá, která je vlastně hlavní ulice. Potom se to jakoby přemění na panskou ulici. No, tady je dlouhá. Tam jakoby ukážu. Vlastně došli byste tady až do Světic. No. Ne, do Říčan, až do Říčan. No, tam nějak je farma. Tam jak je... Hele, lidi, vlastně po tady té ulici, kdybyste šli furt rovně, jak je ten bílej dům? Po jedné ulici, tak byste později mohli dojít až do Říčan. Na kraj Říčan, protože tam jakoby až na náměstí klidně. Tam je to furt jakoby tahle jedna ulice, takže... No, tam, jak je ten bílej dům, tak tam celá je farma nějak. Jo. Takže, ale my dneska chceme vám ukázat tady to Říčan, tady ještě něco napsané. Jo, a lidi, chci vám říct jednu věc. Děkujeme. Brzy vyjde veliký překvapení pro vás chystáme. Jako vážně veliký. Nevíme, jestli to klapne, ale doufejme, že jo. A budete fakt čumět, jo. A takže uvidíme. Ale tady je napsaný. Teho, děkujeme, že udržujete pořádek a čistotu při odchodu. Prosím, uklidte hračky a zakryjte pískoviště. No tak to tady úplně není uklizený hračky. To je jedno. Tady... Jsou takovýhle věci, které jsou úplně výborný. Knedlíku, běž tam nahoru týdle, nebo běž k sem, protože tady přesto můžete komunikovat. Tady to jsou prostě trubky, které jsou tady asi tři výlezy. A tam je jeden. Jakmile jste u jedný a ten týpek druhej, váš kámoš je u druhý, a vy tam něco řeknete, tak ten zvuk prostě se přenese tou trubkou až do toho druhého. Tady je jedna, takže, tady je druhá. Knedlíku, běž třeba tam nahoru. Tam je jedna... Nebo Knedlo, víš co? Běž sem a jdu nahoru. Dobře, tak jo. Tady... Je tam jsou dva... Počkat. Tam je jeden výlez, který vede tam. A druhý výlez vede odsud a myslím, že taky no, tam. Ale ještě je tady jedna dobrá věc. Teď to není puštěný, myslím, ale... To není puštěný, ale tady je takovýhle vodní hřiště, čumte, jo. Tady takhle stačí voda. A tady může se rozhodnout, kam to poteče, jestli tam, no, takhle, nebo takhle. Jsem jenom vzduch. Tak jo, jdeme spolu mluvit, tak teda. Vidíte, mluvit je tam. A já jsem tady. Fubite, řekni něco. Ronaldo je lepší než Messi, lidi, čau. To jsem já, Fubi. No, vidíte. Vidíte, tak tady docela dobře mluvit. No, takže se tady můžete hrát třeba na vojáky, když chcete. No. Takže jo, pohodička a my vám jdeme ukázat další věc. Pohodi. To bylo slyšet. No, potom je tady takovýhle bagřík. Tady teda nebudu se teď sedat, ale když se tady takhle hrát tady, nabírat si kameny, je divný, ale to nevadí. A tady máme různé hračky, jako je třeba tady kolečko, věci. A tady se dá takhle vylít, jo, nahoru. Tady je trubka, ze který dneska na mě vybavlo fubit. No, kolik se moc letou vybavlí. No, tady je takhle zhorozlezecká. Stěna? Ano, no, stěna. A tady je dokonce ještě jeden výlez. No, tady je jeden, tady je jeden, tady je druhý. A tady, takhle se jako, nemá se to úplně dělat, ale my jsme s kamarádama, když jsme tady byli se školou, tak dělali to, když jsme třeba odtamtud vylezli, tak odtamtud takhle lezli, tady jsme šli po živých dřevech, takhle a vylezli jsme až sem. No lidi, a tady se dá různě takhle lozit, já tady zkusím přilíst tady tu klouzačku, po který se teď neprojedu. A tady se dá různě lozit potom, jsou tady takovýhle, tady jsou asi dvě horolezecké stěny. Tady
Tady je jedna taky. Jo, takže myslím si, že tady to je docela pohodičkový místo. V Tehově, kde můžete zajít třeba s dětma. Pokud máte. No. Poklně i jako s páťákama, se šestákama. Mně, jako my jsme už skoro šestáci a baví nás to tady docela dost, že jo, Fubite? Jo. Ježiši, co to děláš? Vodu. Dobře. Nevadí. A, to je teď zakrytý. A je tady i tady ten východ, že tady není tam jenom tam. No, takže tady to by bylo asi tak všechno z tohohle hřiště. Když se vám líbilo, dejte like, samozřejmě odběr. Pokud dáte do konce roku 2000 odběratelů, tak se hned odhalí. No, bohužel. No, hned když si to nechce, ale... Dávej tady těch 2000 odběratelů do tohle. Jo, dejte to. No nic. Takže čau. Učím se vám z toho. Z tohohle videa je to, že jdu tady vylíst. Já dělám si stranu, ale vylezu aspoň po tamtom zelený. Po tomhle to mne. To bych neudělal. Můžete takhle vylíst, jdu to takhle.